dneska tady najdeme jednu dívku, je to mtrovou. S ním bájku. Jasně, to je prostě jenom dá, aby to věci, ale dá první děti. Jasně, ale prostě tady zní zadání, zní prostě úplně. A pokud věci to nebude. To je divný. Co počítaje, nebo ten nějaký asi jedno uzízní. O, jo, vždyť je, to je ta divná věc. A co to je?